Hello there, tady Harry Silver, zdám Harry Silver a chtěl bych vás pozvat k takovému malějšímu projektu, co teďka tady plánuju. Zakoupil jsem si server na Minecraft, možná už o tom se někdo dozvěděl, protože jsem o tom říkal. Taky to je menší důvod, proč teďka nejsem aktivní na kanále. Plus, strávil jsem už na tom dost času, takže rád bych vám to konečně oznámil. Dělám na novém projektu, zatím jsme to pojmenovali Aliatera, což je v podstatě přátelská planeta v českém překladu, nebo něco takového na ten styl. A název se ještě bude přejmenovat, protože mě napadla úplně geniální věc. Což takhle, udělat server v roleplay stylu, ale na mapě, kterou byste možná na tenhle ten styl nečekali. Dámy a pánové, vítám vás program World Painter, v kterém dělám mapu, už teďka na tom budu asi 4 hodiny, to je to na tom je 4 hodiny práce minimálně teďka. Dělám na tom už od nějakých 8 hodin večer, teďka je půlnoc. A rád bych vám představil mapu, na které se to bude odhledávat, sice mám hotových asi jenom 10% mapy, co 10%, 20%. Možná někdo z vás může jednoduše poznat tahle ta jednoduchá část, o co se jedná. Nevíte? Jedná se o tohle. Dámy a pánové, náš roleplay se bude odehrávat na mapě Grand Theft Auto San Andreas. Ano. Dělám to na mapě San Andreas, na této mapě, jak jsem říkal, mám strávených teďka nějakých 4-5 hodin. Teďka jsme zde, Los Santos, tak bude samozřejmě Las Venturas, Blaine County, neboli Vidlákov, včetně prostě 69, která je zde, San Ferio, jak můžete vidět zde, na této mapě. Tady máte oblast 69, Velké ucho, které je zde. Ale teďka ta hlavní důležitá otázka. Kdo to všechno bude stavět? Nebude se jednat o 100% nebudu chtít 100% přesnost na mapě ze stylu budov, ale tady je teďka to video. Toto video je nábor čistě do Builder týmu. Takže vás žádám o to, abyste se napojili na Discord, který je v popisku videa, což je Discord na tento samotný server. A napíšete to, že chcete být builder, že jste viděli video, že žádáte být o to builder. Já pokusím se dneska dodělat oblast Las Ventura a trošku části San Ferio a Mount Chiliad, který je zde. Který je takhle zde. Tady je Las Venturas, tady je Blaine County, tady San Ferio. A není to 100% velikost, mapa GTA San Andreas je velká 47 km na 47 km, je to trošičku větší, je na tom dosti práce, ale nemusíte se starat o žádné důležité jako věci, o stromy a takhle, všechno hodím přes ten WordPainter. Večer obětuju svý 3 hodiny času, samozřejmě budu u toho spát, když se ta mapa bude renderovat, takže o tomhle není žádný strach. Takže dorazte na tento server. Stay down.